plocha jako dvě fotbalová hřiště. Úkolem přesto není dostat míč do branky. Na tomto logistickém stadionu se hraje o co nejrychlejší přepravu palet z jednoho konce na druhý. Jsme v největším skladu v závodě v Mladé Boleslavi, kde začíná přepravní maraton jednotlivých částí každého automobilu. Je tady uskladněno více než 15 000 palet, které jsou používány, nebo ten materiál v nich je používán pro výrobu modelů Octavia a Rapid, ale samozřejmě i pro další modely jako Fabia. Dlouhé uličky, nekonečné regály a spousta materiálu. Aby se toto pulzující srdce neproměnilo v chaotické bludiště, potřebuje svůj řídící mozek. Tím je tu informační systém, do kterého se zapíše každý díl hned, když ho vyloží kamion. Na základě čárových kódů a vytížení jednotlivých pracovníků pak tento inteligentní systém rozděluje úkoly. Na základě načtení čárového kódu obdrží pracovník informaci o svém požadovaném pracovním výkonu. Tímto je optimalizováno nejen rozmístění materiálu v jednotlivých uličkách skladu, ale zároveň je dosaženo i optimální vytížení pracovníků. Dalším nezbytným pomocníkem jsou tu takzvané MX vozíky. Je jich 19 a snadno se dostanou i do nejvyšších pater skladu. Zaměstnanci, kteří samozřejmě nemůžou trpět závratí, na nich pak podle pokynů systému jednotlivé palety snadno přepraví na druhou stranu haly. Tady stojíme u jedné ze zdvíží dopravníkového systému, který přepravuje plně automaticky palety mezi tímhle skladem a výrobní halou na druhé straně komunikace. Děje se tak dopravníkovým mostem, který vede na tou komunikací, je dlouhý přes 60 metrů. Navenek obyčejná šedá roura, uvnitř sofistikovaný systém. Tímto unikátním mostem se přepraví 4 palety každou minutu. Pojďme se teď podívat, kde tento speciální tunel ústí. Nacházíme se ve finální části, jsme na konci dopravníku, kde se nachází párovací zařízení. Párovací zařízení nám spojuje příslušnou paletu s odpovídajícím podvozkem, na kterém to odjíždí přímo k montážní lince. I laik na první pohled pozná, že tento systém funguje rychle, spolehlivě a přesně. A jeho kvalit už si všimli i odborníci. V roce 2014 byl Evropskou logistickou asociací oceněn jako nejlepší evropský logistický projekt. Skoda. Simply clever.